Ještě už natáčím, že? Tak začni natáčet. Až řekni, až budeš. Natáčíš? Už natáčím. Michal v jezírku, ty vole. Vodička. Pičo. Pičo, Jo, ty pičo, do díry, vole. Promiň, to bylo na video. Neukáži čilo, pičo. Ne, už je to. Pičo, ať se fotí. Chtěl bych tě sejmout. Pěčko, zapadovat, chlebíček a utíkáme. Asi ne, já si musím utíkat taky, vole. Jste čuráci, vole. Už to se to vypla asi. Vyhrána Jaroša. Janco, natáčej mě! Pane Matao! Piča. Pane Matao! Stačilo už, ale. Stačilo. Stačilo. Jak se to teďka vypíná, ale.